Flyboy je hra na hrací automaty a předpokládám, že to bude něco staršího data. Takže uvidíme. Moment. Já se k tomu trošku posunu. Zatím se tam dějou divné věci, ale to zatím teprve nabíhá. Z roku 82. Tak to se divím, že je to barevný aspoň. Takže uvidíme. No a teda hodím minci. Odstartuju, hejš. To je nějaký rogalista. To ještě nehraju, ne? Nebo jo? No, už hraju teď. Můžu střílet, ne. Můžu mávat. Co dělám tím máváním? Proč mám růžový rogalo vůbec? Co to je za šílený barvy? No, počkat. Jau. Tak to vůbec neodpovídalo fyzice, teda tohleto. Mě by zajímalo, co je tohleto mávání, k čemu to je vůbec? To můžu tak nějak divně ovládat. Dopředu, dozadu normálně, ale nahoru to on tak jako... se to vždycky zasekne. No, nechte mě. No, tak nevím, tak zkusím bez toho mávání. Že to mávání na nic nemá. To se nedá ovládat. Adam šikmo, ono to nic nedělá. Vždycky jak máchne těma nohama. Předu a šikmo dolů. Šikmo nahoru. Nahoru a dolů, zkrátka se to hejbe jenom takhle. Teď držím furt dolů. V těch mezerách. Že se musí takhle naplánovat, jo? Že to musím být tady teďka. Tohle to nevím teda, co to má znamenat. Vůbec nemá na jízdy to máchání. Jít nahoru. Než to vypumpuje nahoru, to je doba. Na doplnit, toho se bojím. Počkat, když se něco děje s těma letadlama. Něco s barvou pozadí, ale tam je mašina dole. Esko. Sakra, jdi pryč. Co to je za písmeno? B, jo. Tak nějak divně problikává. U. No tak to je konec. To je konec tohleto au. Tam byly nějaký prachy. To je konec. To je úplně konec hry. Já se ještě podívám, jestli tam v prostředku ten obraz. To poznám. Asi jo. No, já bych se radši podíval, jestli mi to ukáže teďka, jak se to má hrát, jestli tam nebude to máchání nějak využitý. Že tam můžu mávat a úplně k ničemu. Ukažte mi to. Ani nevím, jo, 9000 hlavu někde jinde. No. Letí. Máchá. Zelená sfinga. Tak já nevím, jestli to máchání k ničemu, já to jsem se moc nedozvěděl. Počkat, já si to pauznu. Tady se ještě podívám. Tady to asi taky uvidím Paradise. Tlačítko 1. Tady na něco to musí být, no. Tady nic. Cheaty vypnutý. A co bychom tady ještě mohli vidět? Informace o mašině. 3 MHz. Zvuk, video. No, to je už asi nic. No, to tady nejdu napsáno. Tlačítkem se dělá tohle. Takže já tam si musím... Ne. Třeba můžu někoho zmlátit takhle. Když takhle někam zajedu. Asi ne. Já nevím. Jsem. Já
třeba když to budu furt mačkat. Tak někomu na facku třeba tomu letadlu. Ty letadla jsou skoro stejně velký jako já. To lidi! Když tam dokolíbe se. To má nějaká nemocnice. Vrtulník potom se bude vracet horem, že? Nebo že by to tady lítalo jinak. Teď je tam ten vrtulník. Tak a teďka tady bylo něco, že já jsem chtěl jít dolů a vyhnout se tomu. Tak jsem nějaký ty letadla. Já půjdu sem. To nikdo nebyl čekat. Je, hele, já to sbírám. Aha. Já jsem myslel, že je to jako v Moonpato trolu. Sakra. Pojď sem. To ukazuje, jak jsem daleko. Landing. Já můžu přistát. Jak mám přistát, když jsou tady tyhle ty mamlasové. Teď. Hurá! No ty barvy jsou teda šílený. Ne, ale nějaká džungle. Jasně, takže já mám sbírat ty písmena jako na bonus. Pták? Nech mě. No, teď jsem kvůli tobě minul tady očko. No, on tomu zase nepřilítne. Letadlová loď. A to vypadá jako Wings of Fury na mize. No, a zase mimo. Teď už to nevyberu. Vybral jsem to. Aaaa, ježiši. Žiju. Nevím, jak je to možný. Se dva ptáci, já nechci bonusy, nechci nic. Ale já jsem ho sejmul, haha, takže už vím. To je bojování. Když mu na facku, tak on spadne. Ale zkoušet to radši znova nebudu. A počkat pták, tomu bych mohl na facku. Co je? Já nemůžu do mraku. No to jsem teda nečekal. Ale dole vpravo mám mapu. Zajímavý. Co bylo určitě už na konci. A Bčko mám, tady bude hned. Další bonus. Bo. Ne. Takže mraku se mám bát. Dobře. No teď jsem se jich nebál. Radši vystoupám nahoru. Teď budu muset nafackovat tomu letadlu. Tak. Jděte pryč. To nestihnu vzít to. Tady je ten. No zase mě to zabilo. Já se toho nebojím prostě mraku. To mám kníra, nebo mám takový úsměv? Takže to mám kníra. Vypadá to ďábelsky. Ptáku, tak. Nafackoval ptákovi. To je divný pták. Nafackoval jsem už znovu, on se furt vrací. Mu to nestačilo, pojď sem. Tak. A spíš bych měl dát pozor na mraky. Až na nějaký fackování ptáku. To musí nafackovat letadlo. Tak. Ještě tomu druhému bych měl nafackovat radši, ne? Já musím někam do bezpečí nebo nahoru to přelítnout, takhle. Já nejsem ještě ani v půlce. A teďka už bych měl nazbíraný bonus, ale písmena. No, nemám nic. Ježíš, já koukám po písmenech, no a to už nestihnu. Nestihnu klesnout. No to je ale blbý. Jak to, že mě zabijí mraky? Kdo tohle to vymyslel? Já se dívám dole na mapu, že tady mám klid a najednou mraky a mrtvo. Znova. Bonus chci se sbírat. Aspoň v prvním kole. Tady by to mělo být jednoduchý, ne? Ale jabka. Mezi tím jsou topoly. Tady jsou sopky nějaký. Bol. No. Už je zase tady. A už je zase pryč. No, zase jsem minul, no, kvůli ním. A tady mám nula bol. Jak to, že mi to vyžralo ten bonus? Nebo to nezáleží? A teď už nezbírám písmena, jak to? Jediný můj smysl života sebrat tady bonus. No, či se tomu vyhnul, protože tady na mě útočí letadla. Paskováno. No. Proč mi zmizely písmena? Bývalo tohle tosu, to bych tak krásně minul. Teď je to k ničemu.
B. No, to jsem od Bčka, ale já musím postupně. No tak to je těžší, ježišmarja, ono to klesá, i když nedávám dolů. Moment, to je divný. Vyzkoušíme. Jsem tady? Ať to neklesá. To jenom tak vypadá. Já jsem kvůli tomu minul byl. Nevaď. Takže všechno už vím. Stačí jenom to dojet do konce. Tady nebude moc levelů. Nebude tak... Třeba po těch palmách bude zase první, tam už může být klidně konec. B. Mám B. O. Nevím teda, proč mi to ale zmizelo. Jako, když vemu něco mimo. Teď jsem ale klesnul. Bon. A zmizí to. To já nevím. A tomu nerozumím. Nechce vůbec jít dolů, celou dobu držím dolů. Takhle asi, když letím šikno, tak to asi letí dolů. Takhle. Mě trošku zdá. Ale když jenom kolmo dolů, tak to je... No. No tady musím mít tu taktiku úplně stejnou. Jenže já jsem tady chtěl sbírat bonusy. Já chci nazbírat ty bonusy nejdřív. To se mi musí poučit. Teda třeba jenom... Skóre, asi co jiného by mi to dalo. Můj život. Bo, to S jsem nesebral, že jo, z nějakého důvodu. No, tak teď jsem nesebral, no, dobrý, no. A ještě teďka seberu U. Proč? Co dělá? Jak to, že letí nahoru? To jsou nějaký proudy, nebo co? Já nikam nedávám a on si letí nahoru? Co to, nechápu to. Světlete mi to, jak se to vlastně ovládá. Půl hodiny to hraju a pak nevím, jak se to ovládá. Nikam nedávám a on je na místě, jenom si tak jako nahoru dolů hejbe. Dobrý. Třeba když jsem tady dole. Tak taky to nic nikam nejede. Tak co se mi to tam... Teďka to stoupá. Jak to, že to stoupá nahoru? Jak to? Když nikam nedávám. Co to znamená? Toto ovládání je divný teda. Teď to lítá úplně divně. Pomalu ať ti letím šikmo nebo neletím. No. Já se schovám se nahoru. Nikam nedává. To nikam neletí. Protože teď to letí nahoru, jak to? Nějaký teplejší podnebí nebo co? Teď už zase nic. Teď jo, teď se stoupá. Já nevím. Teď to klesá, klesá to. Možná podle barvy volvovy. Zase nikam neklesá, ani nestoupá. No. Vrtulník se rozhodl, že půjde po mně. Nebudu řešit stoupání, klesání, prostě to dohraju. Ale nejdřív si potřebuju nutně vzít ten bonus. B. O. Přesvěl mu N. A je po mně. Zalomil jsem to do lesa. Tak znova. Takže bonus. Já to se stejně neseberu. B. Ono to začalo samo klesat, já to nechápu. Nebo je to tak promakaný, že když jsou tam hory, takže to klesá, že je tam studený vzduch. To jsou úplně nesmysly, co tady vymýšlíme. Fyzikální zákony nějaký. Takováhle hra, která má jednu barvu. Nevím, to bude třeba tak, že když já nevím, jak to bude. Dejte to zase nahoru. Nevím. No hlavně jsem minul ty bonusy, že já jsem mám B a ještě ke všemu ho ani nemám. Dobře, já letím nakonec. Vrtulník, no sejmo. Se tam zaseknul do stromu.
Bolí jsem co? Fackovat, tak. No, s tím bonusem to bude asi horší. Ne, nechám vám vás tady bejt, ročí. Už malé, jsou těsnoty. Já celou dobu chci stoupat. Aha, teď tam bych měl přistát. Ježiš. To jsou nervy. Tomhle říkají jako podlaha nějaká. Fotorealistická. No, tak. Teďka druhá věc. Dojet druhý level. To bude horší. Silnu B. Silnu O. A tím jsem skončil. Fackovat ptákovi. Nechci to, no. Nechci tam chodit. Tam číhá ta. Tak, jo, a tady budou vlastně ty mraky. Na ně jsem úplně zapomněl. A do ahoru. Nevím, jestli byl chytrý nápad tohleto. A jo, byl. Ty zvuky. Jdete to. Musím objevit mraky a já budu muset zdrhat dolů určitě. Musím být připravený na ovládání, kdyby to náhodou začalo klesat nebo něco. No, tak jsou mraky, takže já klesám. Dobrý, stoupám, abych se vyhnul. Tamhle pták, co mi moc nelíbí. Tak bude útočit, tak se jde. Mraky. Musím dát bacha, protože oni vypadají tak nenápadně. Tohle podjedu. A na mě simula palma. Nahoru, nahoru, nahoru. Není to tak třeba, že když letím doleva? Ne, to není nijak, zkrátka. Někdy to stoupá, někdy ne? No, teďka mě to tady sejme, protože já nestihnu klesnout. Celou dobu jsem dával dolů a nešlo to. Landing tam. Já jsem přistál. Jak to? Jsem spad přímo na přistávací plochu, nebo co? Já jsem v tom? Já jsem v té poušti teďka. To, co bylo v tom demo. Sfinga? Jděte pryč, co to je? Tady už jim došly nápady, co by tady mohlo být za nepřátelé. Aladin nějaký na koberci. Když jsem mlátil. No bonus tady budu sbírat, to už jo. Teď to leze nahoru, nevím proč, dolů chci. Už to trošku dolů jde. Nevím, asi to nezjistím. Ještě jsem šel sem. Pojď sem, Aladine, jsi nějaký naváděcí. Já mám to sejmout tady ty koule. Jé, dolů. Aladine, kam šel? Zase nějaký červený koule, který mi spadly na hlavu, no. Co jsem proti tomu měl dělat? To teda nevím, jestli se za tohleto dostanu. Už ten druhý level byl divný. Takže moje další mise bude sebrat ten bonus skutečně. Takže byl, očkoliv měl být v klidu, tady to těch hor padá dolů. Do prčic. No, tohle. Tohle ani tam nedoklesám tady dolů. Musím nahoru, že mi to zabilo. Tak jdu na bonus kašlu. Počkat, byl. No, to mám dovolitý. Musím vrtulník. Zase tam lítá skrz stromy. Asi to mu tady tak kraj, tady mě to minule. Těsně se jim těsně snímalo. Tak pojď. Se bojíš, co? No, radši zdrhnu. Já jsem znova. Tyhle letadla budou blbý. Radši se takhle do nich schovám. No, landing. No, prostě tam stačí zalítnout. Naplno a hotovo.
No, bez bonusu, ale aspoň dobrý. No. Takže jsem říkal v poušti, nebo v džungli. Tady to nemám vymyšlený, takže tady to bude horší. On mě hryznul do plachty. Žádný bonus nebudu sbírat. Tady musím dát bacha na ty mraky. Takže... ptáka nechám ptákem. On se vrací. To zkusím horem teda. Dobrý, tohle je v pohodě. Můžu přidat. Nebudu to zkoušet, to stejně nepůjde. Zkusím to zase horem. Tady budu se fackovat letadla. Tak. Ještě chcete? Doufám, že ne. Teď budu muset letět dolů. No ne. Ještě ne. Ale teďka už bych to vzal někam dolů, protože tady budou... Jak to? Když jsem tam kung fil jako blázen. Není jistotu na zmlácený letadlo, tady nemám. On možná zrovna přestál. Počkej. No, on chvíli přemýšlí, než může znova mlátit. To bude asi ten problém. Ježiš, už jsem byl daleko. To vemu horem, ještě to vemu horem. Počkat, nejsem už... Nevím, jestli to ještě teďka brát horem, asi jo. No, a teďka už bych to radši nebral. Ježiš, to jsem to vzal moc nízko vlastně teďka. Je po mně, ještě jeden pokus tomu dám. Nebo já bych chtěl vědět, co to udělá s tím bonusem, sakra. Zkusím ten bonus. Dál se stejně už asi nedostanu. To je pekelnost. Benčko. Ty hory mě táhnou dolů prostě. To mi nikdo nevymluví. Tady je reálná fyzika toho víření vzduchu. Nebo si to spíš dělá, co chce úplně. To bude lepší vysvětlení. Já jsem to nestih, nevzal. Znova. Bonus. Na to asi nedám ani ten bonus. Vy mi stejně dal jenom, co by mi dal. Buď mi, by mi to dalo život, což si nemyslím. Že by to bylo tak hodný, když je to tak těžký. A nebo mi to dá spíš nějaký bonus. Bonus body. No, já jsem to mám zalomil do koruny stromu. Tak teďka tady máme účko. Celou dobu držím dolů a on nejede dolů, nejede, furt, furt a nejede. Nedojede. Stačily jenom tyhle dvě písmena. Ale když to nejede dolů, tak co mám dělat? Když to nejede dolů, tak musím bejt dole, furt. Já, musím být moc. Dobrý. To je nebezpečný, dejte mi vyšší stožáry. Enko, doprčit, vždyť jsem tady. Dobře, jakože jsem ho sebral. Jakože jsem sebral i to U. Tak bych měl to si. Tak znova. Když mám B, všechno mi zmizí a mám smůlu. Bo. Tak znova. Tentokrát to dám. A. To je asi tak všechno. Znova. B. Tak. O. A je to háj. Je to háj. BN. Tak vám, jakože jsem to sebral. Tady bych musel sebrat tohle. Tady se dolů prostě dostanu. Tenhle by mě zabil. Bych musel být před těma letadlama. Chci ten bonus okamžitě. Takže.
Zapneme. Takže máme bon, bon. Ne bonbon, ale bon. Co u? To mám. Teďka se musím profištět a na to s. Proč mi tohle dělají? Tak hezky se mi to povedlo. To už se mi v životě nepovede. Prohlídnout mezi těma letadlama. B. Očko. N. Teďka to bude problém. Ale musím být dost dole, jak se dolů nedostane. On se tady skáče nahoru, dolů a přeskočí to U. To není možné. To U je nejhorší. Protože když dám dolů a ono to dolů nejede, tak já nevím, co mám dělat. Seberu to. Seberu O. N. Víte, co jsem kde je. Ježišmarja, zase dává nahoru a nejede to nahoru. Chápal, že na rogale si musím třeba rozlítnout, abych to někam letělo, ale... Tak to tady nefunguje. Jakože jsem ho sebral. Očko. No. U. Pak musím tady proletět. No ale když to nezvednu, tak tam neproletím nad nima. Abych spíš řekl, že to ovládání je prostě náhodně udělané jako nějak. Jakože nějak někde fouká vítr a proto mi to někdy někam neletí. Takže teďka máme to účko s propadením. Dávám dolů. Teď jsem dal trošku nahoru. No, dobrý. Takže se takhle proletě a tady vzít s a měl bych to. Měl bych to. Kdyby to šlo dolů, jak jsem chtěl, ale znovu to zkusím dolů. Tak to bude těžší, takže to bude bol. No. Já jsem mlátil. No, tak aspoň tady od začátku, tady to mám na cvičení. Musí mi vyjít vítr. B. B. Jakože jsem to vzal, bono. No, takže tady bych to... To už prostě nejde, tady to nadnáší. A se bych taky minul. No nic. Tak si dojedu na konce a bude klid. Nedojedu, a už nikam nedojedu. Bonus, chci ten bonus okamžitě. Je to pro dva hráče, ale na střídačku to vidím. To je jasný, že tady nepoletějí dva. Máme tady místo na dva životy. Tady mě nejvíc vadí to, že ten obraz jede stejně rychle, jak já jedu nejpomalejš. Že se nemůžu vrátit už pro to minutý písmeno. Takže teďka. Teďka to dám. B. O. N. Teď je to U dole. Držím dolů, nedržím. Dobrý, teď musím prolítnout a dolů, takhle ne. Už to bylo ale, už stačilo jenom to s. Já nepotřebuju celou hru, mně stačí jenom tady sebrat bonus. A nebo ho taky nesebrat. Teď se mi to povede, to je jasný. No, pokud se to nezvedne. Dobře. Naposled. Tak znova. Patrně. B. Očko. Nko. Teďka to U. U. S. Mám bonus. Ono se nic nestalo. Tak to jsem nečekal teda.
To jsem teda nečekal jedinou věc, že se nestane nic. To musím ještě dojet na konec, abych něco dostal, jo. Já budu sbírat další bonus. Já chci přežít. Pryč. Jsem si bral 3 bo za tuhle cestu. A co? Už mi dejte přistávací dráhu, sakra, já nechci. To je naváděcí ten tu nějak. Nepotřebuji nahoru. Leď nahoru, zvedej to, sakra. Přistávaj. Přistanu. To proč já žiju? To možný. To jsem teda nečekal po té době, co mě tam obklíčili. Cože, já jsem se nedíval, jestli jsem dostal nějaký bonus nebo něco. Ale mám 40 000 high score, takže asi jo. No a teď zase jsem nedával pozor, takže nevím. Tady už nic sbírat nebudu, já to nechci ten bonus. Tady bacha na mraky a to je celý, co mě zajímá. Poletím tady nahoře, bude bezpečno. První mrak, to můžu nahoře. Potom bude druhý, ten můžu taky nahoře přeletět a pak už se bojím. Druhý. Pak bych to asi zalomil dolů trošku. Uf. Tenhle ještě bude přiletět. Zvedej to, zvedej. Dolů. Radši. Teďka už tam budou ty dva nějak. Šušimo, má taky to rogalo velký jako blázen. Ty měli jenom takový ty plachty pod paží. Už se lítalo mnohem líp. Se vrací. Takže mráček. Ještě tam bude jeden. Tak. Ten zvuk padání toho letadla mi připomíná hru Phoenix. Když tam lítají ty ptáci. Tady už nemůžu horem. Můžu. No, tak tady to ještě jde. Musím začít klesat a jít to dolem. No, tak, teďka vidím, že jsem někde ani ne v půlce, jo, to je nějaký divný. Můžu to vzít horem, radši ne. Ale jo, tady už jsem mohl nahoru. Trošku to tady vykroužím. Teď jsem potřeboval dolů. Tak. Teď potřebuji nahoru. Nahoru, zvedej to nějak. No, přistávání potřebuji dolů. To nestihnu, musím nahoru. Tady jo, že se tady motají všichni, jděte pryč, 6 sekund jo, nebo, když tam budou motat furt, tak se nedostanu dolů, tohle je moje poslední šance, uf, 57 000, rekord, a teďka jsem tady v té pyramidě, a tady ty nesmysly, lidi? Ne. Oni nejezdí po kružnici, on každý jede trošku blíž z té koule. No, musíme někde tady asi. Tak, jdu nahoru. Kroužej sporem. Nevím, kam to zahne. Tady jde zpátky. Vždyť jsem na něj čekal. Hele, dole jsou nějaký velbloudy. A můžu se zapsat. 60 000. Takže můžu zaparkovat i mimo písmeno. Takhle R. End. Co ta tečka tady? Tečku a end. No, na prvním místě. No, sebral jsem teda bonus a nestihl jsem si všimnout, co to udělalo, jestli to někde něco napsalo a kolik jsem za to dostal. Ale dojet třetí level se mi nepodařilo.
No každopádně myslel jsem si, že je v tom nějaká logika teda, v tom lítání. Ale nakonec se mi zdálo, že nevím vlastně. Se mi zdálo, že to prostě náhodný, někdy to letí nahoru, někdy to letí dolů, někdy to neletí nikam. A zase chvílema mi přišlo, že v jednom tom úseku vždycky to letělo některým směrem, třeba nad těma horama dolů. No ale moc se mi toho nechce věřit, že by to bylo takhle propracovaný. Spíš bych řekl, že to je nějaká náhoda. Kolikrát jsem potřeboval letět dolů na to písmeno a sebrat ho. A zkrátka držel jsem dolů a nic. Ani se to nehlo. Furt to jenom takhle nahoru, dolů, se hejbe. To je všechno. No grafika strašná teda. Přitom ta hra, už tady je ukázáno, že umí spoustu barev. Ale ta grafika to nedělá grafik teda. To i já bych udělal lepší. To je úplně šílený použitý palety a barvy a všechno. Já se dostanu do pouště a tam jsou zelený pyramidy, no co to je? A ještě jim tam došly nápady, co by proti mě poslali, tak tam poslali jenom modrý koule. Tady, no. Hlavně, že tady udají vystínovanou červenou poušť a na tom zelený pyramidy a modrý koule pošlou proti mě. Dobrý, no. Tak teda nevím, no. A i ten panáček a všechno, tyhle ty šílený barvy, zelený tričko, fialový, nebo růžový, nebo co to je za barvu, růžová, no. Růžový rogalo. No hrozný. Hrozná paleta barev, která je tady použitá. Už jenom tady na té obrazovce. Takže šílenost. Ale mohla by z toho být dobrá hra, kdyby se to pořádně vymakalo. Tak by to mohlo být zábavný, ale tohleto, to ovládání, když to ovládat nejde, tak to je šílený. Když někam potřebuji zalítnout nebo něco udělat, abych se vyhnul něčemu a ono to tam nejde, tak jako, co, ještě bych pochopil, jako, že to neletí nahoru, no, ale ono to třeba neletí ani dolů, kolikrát. Jsem potřeboval klesnout dolů, onem vyhnout se mraku anebo sebrat písmeno a ne, dolů to neletělo prostě. Takže divnost, no. A jaký tomu dám hodnocení? Super, rozhodně ne. No, odpad tomu asi taky nedám. No, nevím. Budu se muset zamyslet. Možná jo, protože za prvý je to strašně ošklivý. Za druhý je to blbě hratelný, až skoro nehratelný. A pořád ještě si tak jako myslím, že to neumím, že jsem na něco nepřišel. No, ale jinak teda... No a možná i ten odpad tomu dám nakonec. No a to sbírání toho bonusu, že jo? Já se beru bonus. A dobře, pak mám nějaký bonus. No ale když vynechám nějaký písmeno a chci si ho vzít znova, protože ono je to tam víckrát, tak se mi všechny písmena vymažou a sbírám to zase od začátku. A ještě takovým způsobem, že když já mi tam chybí nějaký písmeno a já se beru místo něj B, tak mi to zmizí celý. A to B se mi tam nedá. Takže já musím přeletět další B, on, us, protože jsou za sebou. A vzít to B znova, aby se mi to začalo. Ten bonus s tím písmenem B. Což ani nevím, jestli je tam vůbec třikrát. To B. No prostě divnost, divná. A asi bych se přikláněl k tomu odpadu. No. A kdyby to mělo jenom takhle vošklivou grafiku, a teď tady koukám na ty letadla, těch barev je tam dost. Tady to jsou třeba odstíny, to je třeba nějak udělaný nějakým efektem, že by se to nedalo pořádně využít, ale na těch letadlech a všude, tam je dost barev, ale jsou úplně šílený a šíleně použitý. Takže i kdyby to mělo takovouhle vošklivou grafiku, tak to může mít dobrou hratelnost, ale tu to moc nemá teda. Takže kdyby tam nedali to divný nelítání a nezakazovalo mi to lítat tam, kam chci. Tak bych tomu asi odpad nedal, ale takhle tomu asi odpad dám. No. Já jsem si původně myslel, že ono to jako takhle to lítá nahoru dolů, aby to nebylo furt na jednom místě, jakože fouká vítr dobrý. No ale když dám nahoru nebo dolů, tak to poletí nahoru nebo dolů. No, ale to dělá jenom někdy, když se tomu chce. Jindy to tam neletí. Takže já to vypínám a vylosuju hru, kterou budu hrát v dalším videu.
Narovnám si na to kameru. Odstraním to ze seznamu. Flyboy. Odečtu posílení platform. Skopíruju seznam platform a vylosuju platformu, ze který budu hrát. A to bude dneska. Dneska to nebude, ale příště to bude. Hra z platformy, která se nazývá Lynx. A to už jsme tady dlouho neměli. Tam je nejméně her. To bude asi první platforma, která vypadne z toho celkového seznamu. Takže tady jsem teda zvědavý. To už dlouho nebylo. A kolikrát to bylo několikrát za sebou. No ale furt je jich tady dost. Takže já to tady odstraním. Tady to přidám. Tak. No, ještě jich je dost. Takže vylosujeme hru. Joust nebo Joust. To je to, co jsem si před pár videama myslel, že byl ten balónovej někdo. Jak tam běhám na tom kuřeti, jak strká hlavu do písku, zas nevím, jak se jmenuje. Páv to není, to je ten. Pak jsem nad tím přemýšlel mimo a hned jsem věděl, co to je za zvíře. A teď to zase nevím. Takový to velký kuře, jak strká hlavu do písku, ale nestrká, protože to je nějaká pověra. Páv to není a je to od P. Pštros je to. No. Tak to jsem taky nikdy moc nehrál. A lítají tam na balónech. Nepřátelé, já musím jim proklovnout balón a oni spadnou dolů. A pak nevím, jestli je mám ještě nějak zabít, nebo už je po nich. Tak a ještě dva náhradníky, kdyby to náhodou nebylo ono. A celou dobu jsem tady vyprávěl o nějaký úplně jiný hře. Lemmings, heleme se. Na Lynx, to tam bude jeden velký pixel. A druhý náhradník. To vůbec nevím, jak ty lemmingy by tam mohly nacpat. Takový malý rozlišení. Turbo Sup. Tak to nevím. Zní to něco jako, že by to mohla být nějaká závodní hra. Ale nic mi to neříká. Tady se můžete podívat na odkaz, kde najdete seznam všech mých videí. Je to i pod videem jako klikací odkaz. Zároveň tam najdete možnost, jak mě můžete podpořit. A díky tomu získat tady pod video odkaz odznak, už zase říkám odkaz, odznak s nějakou schopností a vaší přezdívkou. K tomu si můžete vybrat platformu, kterou podpoříte a bude se častěji losovat. A nebo si můžete vybrat ještě hru na přání, kterou zahraju bez losování. No a příště to bude Lynx a you to nebude, to bude Joust. A určitě to bude praskání těch balonků na těch pštrosech. Není to asi teda pštrosové? To dokonce možná pštrosové jsou? No, tak jsem zvědavý, jestli to bude ta hra vůbec. A nebo je to něco úplně jiného. Ale myslím si, že to bude ono. Ale zase, co by byl ten balón guy, nebo jak se to jmenovalo minule. To by mohlo být furt to samý, akorát jiný název na jiný platformě, protože oni to přejmenovávají na jiných platformách všelijak. Takže uvidíme, jestli tohle je s tím pštrosem a s těma balónama.